Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u prvního dne Vlogmas, neboli úvod do Vlogmas. Protože sice předpokládám, že většina lidí ví, co je to Vlogmas a co to obnáší, ale pokud je tu někdo nový nebo nedával loni pozor, tak jsem si říkala, že by bylo fajn vám prostě takhle jako aspoň něco k tomu povědět. Takže ode dneška až do štědrého dne ode mě tady na kanále budete mít vždycky jedno video každý den. A budou to různá videa, bude tady klasika, kterou byste měli stejně jako knižní povídání 15. Budou tady věci, které znáte z dřívějších let, jako třeba dopis Ježíškovi, nebo TBR na prosinec, prostě takový ty klasiky, knižní překvapení za letošek, co mě prostě překvapilo z knížek, které jsem přečetla. Bude tady pár tagů, rozhodně bych chtěla alespoň jedno nebo dvě videa zkombinovat jako s přítelem, abyste ho taky občas někde viděli. Minimálně jedno určitě budu chtít, protože jedno bude kočičí, prostě o našich kočkách, jak se zžívají, jak se o ně staráme a prostě tak nějak všechno tohle z toho povídání. A tam rozhodně chci, aby byl, protože přece jenom dvě ty kočky jsou jeho, technicky vzato, takže by bylo dobrý, kdyby vám o nich pověděl on sám, jak si je pořídil a tak podobně. Takže to bych chtěla, aby jako bylo součástí Vlogmas a chtěla bych zkusit některou výzvu, třeba jako poznání knížky podle první věty, aby mi jako on asistoval, že jako já budu hádat, on mi bude předčítat. Ale uvidíme, nevím, jestli ho k tomu přemluvím, takže nic neslibuju. Jenom to je takový, jako co bych chtěla. Některé videa už mám předtočený, některé videa už mám rozhodnutý a potom je pár ještě míst, kde váhám, nebo to ještě není úplně na 100%. Takže tak, na konci Vlogmas, nebo ke konci někdy, bude zase Q&A, takže pokud máte nějaké otázky, na co byste se chtěli zeptat, tak mi je hoďte tady pod video do komentářů, můžete se sem vracet celý měsíc, já to budu točit fakt až jako těsně před, abych prostě měla pozbíráno co nejvíc od vás. Pokud mi nechcete psát takhle veřejně nějakou otázku, třeba se za ní stydíte, tak mi můžete napsat soukromně tady na kanále, nebo mi můžete napsat na Instagramu, kde vlastně vždycky máte pod každým videem odkaz na můj Instagram, takže tam mi můžete když tak psát. Prostě nemusí to být nutně tady v komentářích, pokud se na to necítíte, ale doufám, že se lidi nebudou ptát úplně na nějaké věci, za které by se jako styděli. Můžete se ptát na cokoliv. Na knížky, na život, na moji práci, na mého přítele, na naše kočky, na naše bydlení. Cokoliv prostě vás napadne, tak se můžete zeptat. Já vám odpovím, pokud mi to bude příjemný a pokud by mi něco vadilo, tak tu otázku prostě vynechám, že jo. Nemusíme to nějak jako hrotit. Takže tak, to je důležitá informace tady pod to video, prosím vás. Vždycky jenom pod tohle, protože kdybych to měla lovit ze všech 20 třeba videí, tak by to bylo složitější. Takže pokud budete mít nějakou otázku, vracejte se sem, dávejte ji sem. A jinak, na co se můžete těšit, už jsem říkala. Jak dlouho to bude trvat, už jsem říkala. Já jako mám trošku problém vždycky si uvědomit, co tak by vás mohlo jako zajímat, nebo prostě jako co byste mohli třeba nevědět, protože tím, že už jsem Vlogmas dělala několikrát, dělala jsem loni, mám pocit, že 2019 jsem vynechala, ale 2018 jsem dělala, nebo naopak, 2017 jsem dělala, 2016 jsem dělala. Takže jako Vlogmasy mají dlouhou tradici tady na tom kanále, někdy je to plných 24 videí, někdy jsem to zkrátila, udělala jsem třeba obden. Jeden rok vím, že jsem dělala jenom týdenní vlogy, protože prostě jsem neměla energii na to točit tolik videí v tu chvíli. Takže jsou to různé podoby, ale Vlogmas jako tady bývá opravdu každý rok v nějaký podobě už docela pár let. Jinak máte taky vždycky u mě na kanálu playlisty, takže tam vyloženě playlist Vlogmas, takže se můžete když tak podívat na všechny předchozí ročníky, pokud byste jako nezaznamenali z dřívějška.
A tak, no, takže pokud máte nějaký videa, který byste chtěli vidět v rámci Vlogmas, tak mi je taky tady můžete jako zkusit napsat, protože já sice mám spoustu věcí už rozhodnutou, ale nic není úplně nezbytně nutně jako vytesaný, že jo, do kamene. Takže pokud budete mít nějaký skvělý nápad, který bych ráda udělala místo třeba něčeho, co už jsem si jako rozhodla, že budu chtít dělat, ale nebylo to úplně tak nutný, tak to vyměníme, nahradíme, prohodíme, prostě, že jo, uvidíme. Takže cokoliv prostě, co k Vlogmas budete mít, otázky nebo návrhy, tak tady do komentářů. To je teda všechno, já doufám, že vám tahle zpráva udělá radost, že se budete těšit na videa, že se sem budete rádi vracet a že spolu tak jako hezky strávíme ty poslední dny před Vánoci. A snad vám moje videa trošku pomůžou jako si odpočinout od stresu, třeba možná, nebo mě budete poslouchat právě při uklízení a pečení a balení dárků a tak podobně. Prostě doufujeme, že vám ten čas trošku zpříjemním. Takže tak, to je všechno, těšte se na Vlogmas a mějte se krásně. Ahoj!